Může se stát. V dnešní době je všechno možný. Pochopitelně, že slovenský lídr partičky Dano Dangl to má do roky centru z ruky. Takže na cestu jsem za pevnou hrází socialismu do roky centru. Vyrazil jenom jediný mafiánský Slovák, pan Marian Čurko. A jsou tady všichni ostatní, dámy a pánové, přichází to. Igor Chmela! Ondřej Sokol! A Michal Šukárek! Tak, děkujeme, že jste přišli. Máme rád, že jste tady. Což se o našich čtyřech chlapcích říct určitě nedá. Protože je čekají dlouhé minuty, možná i hodiny, utrpení ve hrách, které je ovšem ale baví. Ta první hra se jmenuje Zdrobnělinky. Je to jednoduchá situace. Porada dělníků na dílně, kteří mají nějaký velký problém, stranu nového patentu s bruskou. Ovšem musí mezi sebou mluvit jen ve zdrobnělinách. Možná bychom si mohli určit role. Dělník. Že bej? A já když budu mít volno, tak dám ještě tu brusku. Nějak můžeme mít mistra, ne, ale jak to být tři. Učňové. Nějak dva dělníci a určitě. Tak. Takže já mám mistr, dva dělníci. Dobře. Hned mu nabízel učňovskou hlavu. Škoda, že nemůžeš hrát, Mariane, ty vypadáš jako dělník od pohledu. Robotník, hej? Dva týdny, já budu překládat, že mluví slovensky, dva týdny v životě pracoval. Jinak se živí tím, že hraje. Zdáreček, mistránku. Zdravím. Vypadá to, že tady máme malý problémek. Co s tím je? S tím krámičkem? No nějak nám přestal pracánkovat ten krámiček. Nevíme, jestli se tam nepřetrhla tady ten klínový řeníneček. Víš o tom něco, ty hovátko? Dobrý deníček. Já jsem tady nový. No ale ty jsi do toho strkal prstíčky. Ty nebo Ládiček? Ládičku! Máš tu nějakou poznámku? To jsem z učňovačku a... Ten byl strojíček. Jsme měli na... jedné hodince... ve vyučováníčku. Ty... Pak to leze jak sloupatý dečky. Jsem jenom velkou školu. Tam si to posralo. Pokakalo. Podělánkovalo si to nám tam tak. Chtěli jsme to spravínkovat a nespravínkovali jsme to. Já ti asi přeložím buchárku. Co už to řekl už? To je pro psereče. No, ale částeček umíhá, jo. Měli bychom vyrábět výrobečky. Protože jinak nebudou penízky. No, já bych tam dal gumičku. No, ty máš nějakou gumičku, ty chytráčku.
kapsičce jednu gumičku a ještě mám jednu gumičku na... V bytečku asi. Bytečku? Na skřínce. A vy jste přijel autíčkem ze stránku? Viděl jsem pošel. No jestli nemáte v kufříčku něco, čím bychom to mohli opravit. Sakra, tak já mám kufříček v autíčku. No prdělky, kam jsem dal ten kufříček? Vy máte pikápeček, nebo co? Poslouchej. Jsem jedno velké ouško. Pavlíku? No, Pavlíček. Pavlíček. Pavlíčku. Soudru Pavlíčku. Ano, soudru Mistránku. Vy jste to prostě tak nějak, jak bych řekl lidově, zamrdánkovali. Tak si vem prštičky, soudru Pavlíčku, ano. Nebo pojď na dlažbičku. Jak řeknete Mistránku? Já už šupačím do kleštičku. Za minutečku jsem zpátky. Mluv hovátko. Já si jdu kapičko. Já se na to vykakám a vemu krabičky. Zrobíte žeručku. Ji znáš? Ona byla tady včera v prácičce u vás. Chceš mi říct, že je bankovaná i s tebou? Trošičku. Malinko. Co znamená? Jsme se taky tak jako šoustili. Jsme nějak změnili ten... Témátko, jít? Témátko. No, potřeba byste dodržovali bezpečnou prácičky. No, ochranný pomůcky, brýličky. Brýličky mám. Ale to mám od narozeníčka. Protože vyletí šponka. Šponečka. No. Budeš mít očíčko v prdelce. To už mám, myslím. No. Co jsi chtěl? Teda chtěl. A byl jenom vtípeček. Chorky. Já nejsem očíčka. Jsem jemný chlapeček. Řekněte mi teda o tom přístrojku něco, co jste s tím dělali? My si myslíme, my jsme zmáčkli tady ten knoflíček. No. Tenhle ten. Konkrétně teda... Hovátko. Hovátko. No. Ano, já hovátko jsem. Ale mrdálek. No, ne, mrdálek stál opodál. A najednou z toho vyšel takový jako kouříček. No. Pozvalo se... Takový smrádeček. Pozvalo se takový jako škytlutíčko. Pak malinký požáreček, ale to jsme asi hasičáčičkem ohasili. No. A už to jako se neotáčkuje. Já jsem vzal telefonek a zavolal jsem požárničky. Přijeli vozíčkem? Přijeli velkým autíčkem. S hadičkama? Hadičkama. Chvíli stříkali vodičku a odjeli, no a od té doby tady sedíme na prdělkách. Máme mokrou potička? Co? Už nám tak nějak hoří koudelka. Co? No, to nám hoří, jo. Koukáme na to jako sobičky do hudliček. No, jako telátko na nové vrátka. No, tak co s tím uděláme? No tak to, kdybychom věděli, tak asi vás nevoláme mi stránku. No tak já na to něco řeknu. Tenhle ten krámeček si vezmeš, jezdíš na chatičku? Jezdím na chatičku. Co tam děláš na chatice? Pěstuj. Tak mám řetkvičky, zelíčko. Zelíčko. Večer si otevřu vínko. Mandličky. Tak mandličky. No. Koukáš na televizorek, co? Televizorek si pustím, koukám na nějaký programeček. No. Jaký programeček třeba bude? Tak, abych si vyčistil hlavičku, no. No, mozeček. Neděli ve 21.20, tak je moc... Píčovinka, jeď.